že bude hasičem, prezidentem. Chtěl bych postavit okolo našeho státu obří zeď, tvořenou ze sušenek Oreo. Nebo potápěčem. Že si bude vydělávat tolik, aby se mohl odstěhovat od rodičů. Nazdárek, synáčku, tak jak to jde? Že bude mít práci, kde se nepředře, ale nese to. Čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady mám výborný přípravek, kterým si můžete perfektně vyčistit vaše nekalé části těla. Že dostane všechny dárky, o které si napsal k Ježíškovi. Že se zleje na silvestrovský párty. Ty vole, čo, z toho kalba jako prase, ty vole, pojď, hele. Nech to porcela, nech to. Pojď. Že přežije Silvestra. Že si jednou vezme Jarušku od sousedu. Že přefikne všechny hezký holky, co má na Facebooku. Že Jaruna vyrazí na týden za mámou. Jo! Že nebude kancelářská krysa. Nebudu nikdy pracovat v kanceláři. Budu superhrdina. Že bude nejlepší v kanclu a jeho kariéra půjde strmě nahoru. Že snad jednou dostane jako bonus firemní propisku. Dobrá práce, pane Porte. Děkuju. Děkuju. Že mu konečně začnou růst chlupy. Že se nebude muset každý druhý den holit. Že mu přestanou padat vlasy. Že bude život procházka růžovou zahradou. Že bude život jedna velká party. Oh yes. Že si najde nějaký klidný místečko v chládku. Díky moc za sledování tady toho videa a pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like. Můžete tady to video sdílet nebo tam se nějaký pěkný komentář. Hodit odběr mý maličkosti nebo tady Ludiovi, na kterýho máte odkaz na jeho kanál v popisku videa. A na mém kanálu bude zanedlouho video tady společně s Domčou, který se vám bude stejně líbit jako tohle. Aspoň to doufám. Taky doufám. Tak jo. Mějte se fajn. Mějte se. Čau.